Zdravím vás z Litoměřic, z krásného historického města, kde pro vás aktuálně nabízím byt 3+1, který musíte vidět na vlastní oči. Byt se nachází v cihlovém domě, v klidné lokalitě, jen kousek od historického centra města. Je po kompletní rekonstrukci z roku 2017. Nabízí velkorysé prostory a dostatek denního světla. Velký obývací pokoj, praktická kuchyně, útulná ložnice, dětský pokoj a třešničkou na dortu je pak tato nádherná koupelna. V dochozí vzdálenosti najdete například tento udržovaný park a další rozmanité sportovní i společenské vyžití. Tak co vy na to, že jste našli svůj vysněný byt, tak mi zavolejte. Ráda vás tady osobně provedu.